ta změna možná by mohla být k lepšímu, protože město, tam je potřeba dávat investice, teďka město chce investovat vlastně do nových chatek a to by asi stávající nájemce nebyl schopen zařídit, bez toho, aby se mu nějak nájem hodně zvýšil, což by zase asi nebylo dobré pro návštěvníky. Jsou i další teda idea, jak vlastně zvelebit ten areál. Na poloostrově se má postavit environmentální centrum, to, které původně mělo být někde v Hradeckých lesích u dvou šranků. A to by mohlo zase pozvednout ten areál. Doufám, že to bude krásné. Já tady chci teďka na zastupitelstvu vznést dotaz, zdali na to bude vypsána architektonická soutěž. Změnu provozovatele jenom kvituji. Myslím si, že městské zařízení by generovaný zisk mělo přinášet městu a ne nějakému nájemci. Na Stříbrnách se nám teda vrátil v devastovaném stavu. Je potřeba teda provést kompletní renovaci všech chat, spousty zařízení. Zjistilo se, že tam jsou černé stavby. Prostě je to tam opravdu velice špatný a jakož na ty revitalizaci s městskými lesy spolupracují přímo osobně, takže se domnívám, že se do toho pan ředitel i celý podnik vrhnul s velkým nadšením, takže tuto změnu vítám a domnívám se, že to povede k tomu, že se Stříbrný rybník jednak výrazně zlepší z hlediska služeb, jednak i z hlediska vzhledu a jednotlivých zařízení, které tam jsou, a že bude městu přinášet zisk a občanům radost. Takže my jako za zastupitelský klub ANO jsme od začátku byli pro, aby byla nějaká změna na Stříbrném rybníku. Považovali jsme ten areál za trošku zdevastovaný a mysleli jsme si, že by mohl být využit lépe a že je potřeba, protože to je městský majetek, takže je potřeba do toho trochu investovat a postavit to zase opět na nohy. Tak já jsem se byl přesvědčit, já mám rád, když to vidím na vlastní oči, takže jsem byl při přebírání toho areálu, chtěl jsem vidět, v jakém stavu ho město přebíralo, respektive odbor majetku, a teďka vím, jaké se činí kroky, protože jsem v představenstvu městských lesů, který dostali v podstatě do pronájmu ten areál Stříbrného rybníka, takže ty kroky bedlivě sleduji a vlastně i svou účast v tom představenstvu spojuji s tím, aby tento projekt byl úspěšný. Ten areál byl na můj vkus velmi vybydlený, ale bylo to dáno tím, že město před těmi 15-12 lety uzavřelo neúplně dobré smlouvy a bohužel ten pronajímatel se k tomu choval tak, jak mu to ty smlouvy umožňovaly. A to málo, co v těch smlouvách bylo, jak se má o ten majetek starat, tak ještě nebylo bohužel odborem majetku úplně kontrolováno, takže ten výsledek byl pro mě tristní. No tak hradečtí Piráti sledují vývoj v areálu Stříbrného rybníka a sledují ho poměrně se značnými obavami. A důvod je jasný. Měli jsme tady původního provozovatele, který spolupracoval s městem dlouhodobě. Ten areál s tím způsobem rozvíjel, investoval tam v rámci svých možností. Ten kemp, a toho důkazem toho je, že ten kemp získal ocenění kemp roku. A teďka máme situaci novou, kdy je tady snaha tady rozvět areál v gesci městských lesů. Ovšem my nevěříme, že 100% vlastně na městská firma, která se zabývá tím, že prodává dřevo, písek, kapry, dokáže, nebo rozumí cestovnímu ruchu a dokáže takový areál provozovat. Takže máme z té spolupráce obavy. No a nelíbí se nám právě zároveň, že do té doby ten původní provozovatel neměl žádné nároky na městský rozpočet, zvládal ten rozvoj ve své režii. Když to dnes na zastupitelstvu máme, tady žádost o 3,5 milionu na nákup chatiček, takže se nám to nelíbí, nevěříme tomu projektu a s tou podporou té finanční částky nesouhlasíme. Tak musím říct, že v počátku jsme byli takový trošku skeptičtí. Předpokládali jsme, že nějaká privátní firma jako taková může nabídnout nějaký smysluplnější projekt, ale nakonec se ukázalo, že díky převzetí Stříbrného rybníku městskými lesy jsme získali daleko větší přehled o majetku, který můžeme nějakým způsobem aktualizovat, rekonstruovat, doplnit, udělat někde nové elektrické instalace, prostě zainvestovat do celého toho území. A připravujeme i nové projekty, které by měly, řekl bych, zvýraznit, zatraktivnit celé to prostředí. Včetně dalších aktivit uvažujeme například i o tom, že by se tam zřídilo muzeum trampingu,
dovýbaví se a postaví se nové chatky, budeme se snažit zajistit, aby ta restaurace měla, řekněme, celoroční pobyt s nějakou kapacitu i pro pořádání nějakých venkovních akcí. Čili těch plánů je hodně. V současné době je to hodně o personálních záležitostech a o tom zmapování toho, co tam vlastně zůstalo, kde je potřeba investovat. Já jsem jeden z těch radních, kteří hlasovali pro to, aby se vypověděla smlouva té stávající firmě a ten kemp a areál Stříbrný rybník se svěřil do péče městských lesů a do provozu, takže trošku jsem to sledoval se zatajeným dechem, jestli z toho nebude zase další nějaká aféra nebo kontroverzní záležitost, ale dneska jsem velice rád, že jsme k tomhle kroku přistoupili. Je tam vidět poměrně velký nadšení, jak ze strany vedení městských lesů, tak vlastně i vypadá to, že to bude fungovat velice dobře, takže v tomhle tom pohledu spokojenost. Já si od toho slibuju dvě věci, jednak teda, že bude ten celý areál pozvednut na trošku lepší úroveň a bude reprezentovat naše město, poskytne další příležitosti pro cestovní ruch a podobně. A druhou takovou věcí, kterou si od toho slibuju, je to, že to bude zázemí pro různé kulturní, sportovní, společenské, masové akce, které si myslím, že nepatří do lesa, že tedy bude vhodný je umístit sem do toho a nebude tady přetěžován ten les okolí a tyhle ty věci budou tedy směřovány sem do toho areálu. Takže z našeho pohledu zatím spokojenost a uvidíme tedy, jak se to bude teďka vyvíjet dál, jak bude vypadat ta první sezóna. Tak já tu první otázku vynechám, těžko tomu hodnotit, nejsem v radě města, rozhodla si to rada města, překvapivě, ale rozhodla. Ty změny, které navrhuje pan ředitel Zerzáň, jak jsem četl z rozhovoru, jsou velmi pozitivní, si myslím. Trošku mám obavu z toho, že toho nahrnul na sebe hodně a nevím, jak to stihne, ale on je velmi pracovitý člověk a lesy v té rekreační funkci udělali spoustu pozitivní práce, tak si myslím, že i to se jim asi podaří. Na druhou stranu se mi z toho trochu vytrácí ten vlastní kemp. To uvidíme, jak to bude, jestli Stříbrňák se stane místem setkávání nějakého, nebo jestli to bude skutečně ještě ten kemp, jak jsme na něj byli zvyklí. Například bývalý nájemci, pan Filip Bureš, a to se mi velmi líbilo, chtěl instalovat 25-metrový bazén nerezový, který by tam jistě oživil celou tu věc, protože to koupání ve Stříbrném rybníku je v létě už mnohdy komplikované, někdy až nemožné díky sinicím, tak bych uvítal, kdyby tam přišel třeba i takovýhle nějaký nápad, aby se zvýšila i ta rekreační funkce jakoby toho kempu a nejenom, aby se to stalo novým místem setkávání, i když i to je pozitivní.